Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice. Muzeum. Staroměstská. Na linku C. Muzeum. Přestupní stanice. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice. Náměstí míru. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Náměstí míru. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice. Jiří Hospodě Brat. Jiří Hospodě Brat.